Takže dámy a pánové, dobré odpoledne nebo pěknou sobotu. Je potěšení tady být a téma, které si při příležitosti, kdy se scházíme mimo medicínu nebo mimo obor zvolíme, tak se snažíme vždycky tak, aby oslovilo pokud možno bez rozdílu našeho vzdělání a zkušenosti každého, protože jsou témata, jako je deprese, jako je nespavost, jako jsou bolesti hlavy, která, se kterými jsme se setkali všichni a která nás všechny zajímají. Na druhou stranu je vždycky pro mě potěšením, když to můžeme ozvláštnit něčím z našeho vlastního výzkumu, aby vám stálo za to se sem táhnout takhle v sobotu z domova a třeba ještě i od někutí, než ze skutče, takže jsme to zkombinovali a to téma, které se jmenuje Výraz tváře jako okno do duše, myslím, pokrývá do určité míry zkušenost nás všech a zároveň přináší některé nové objevy, které se uplatňují v behaviorálních vědách. To, proč jsem chtěl, aby se v tom sále zhaslo, je proto, že některé ty obrázky budou nesmírně citlivé na dobrou viditelnost a ta s osvětlením v sále klesá, protože půjde o to, aby vy jste jako soutěžící odhadovali různé odstíny barev, tak uvidíme, jestli se nám to bude dařit. Jedna z takových poruch, se kterou jsme se všichni setkali, ať už u sebe nebo u svých příbuzných nebo ve svém nejbližším okolí, a která je velmi rozšířena a stále se o ní mluví, je deprese. Od ní se odpíchnem, abyste viděli, k čemu to, o čem budeme mluvit dál, může být dobré a proč to vlastně souvisí s psychiatrií. Příznaky deprese jsou souhrně. Tady na tom obrázku patří mezi ně nejenom ta pověstná špatná nálada, ale taky nedostatek zájmu, přestane vás bavit to, co vás bavilo, snížené sebevědomí, pesimismus do budoucna, ale i řada tělesných obtíží, bolest ve svalech, pocit tíže v rukou, v nohou. A nejhorší jsou myšlenky na to, že ten život už vlastně nemá cenu a že by bylo dobré s ním skončit a ty mohou vést až k sebevražedným pokusům a k dokonaným sebevraždám. A sebevražda se tak stává smrtelným příznakem deprese. A deprese vzhledem k tomu, že je takhle rozšířena, tak je Předmětem zájmu nejenom těch, kdoší studují, ale zejména rodin, těch, kdo jsou ji postiženi, často vede k invaliditě, mnohdy k pracovní neschopnosti při nejmenším. A ti si kladou otázku, kde se to tady vzalo. Je to tedy nemoc, můžu to dostat tak jako nějakou chřipku, nebo za to někdo může? Většinou je tendence vždycky přisuzovat příčinu toho depresivního onemocnění nějakým vnějším vlivům. Že on je depresivní proto, že má za manželku semetriku a nevyvedli se mu děti a přitom těm lidem zcela uniká to, že spousta lidí má za manželku semetriku a nevyvedou se jim děti a nic si z toho nedělají, čili to asi příčina být nemůže. A těžko chápou, že příčinou té deprese může být porucha někde v mozku, která je velmi podobná tomu, jako je porucha třeba štítné žlázy nebo porucha funkce nadledvinek a jakkoliv všichni přijímají docela bez problému to, že někdo zemřel proto, že se mu zastavilo srdce nebo že mu se lhali ledviny nebo podobně, nebo že měl mozkovou mrtvici. Tak nepřijímá stejně pravděpodobný fakt, že někdo zemřel proto, že se mu porouchal limbický systém, který vyrábí depresi, a ten mu udělal to sebevražedné chování. To tady říkám jenom proto, že následující snímek je grafem z publikace, já nevím, už mnoho let staré, která je z amerického psychiatrického časopisu od autora Kendlera a jeho kolegů, která do toho vnáší trošku jasno. Ti e, sledovali míru neuroticismu jako charakteristiky, která se měří e, Eisenkovým dotazníkem neuroticismu, ti dotyční dostanou dotazník, vyplní ho a neuroticismus je takový ten sklon vidět věci negativně a ze všeho si dělat obavy a být v určitém napětí. A zároveň u těch lidí sledovali, Jaká byla dlouhodobá hrozba nějaké stresové životní události, od žádné až po velice těžkou. Takovou nejtěžší událost, kterou si můžete v životě představit, je třeba, když matce zemře dítě. Tak ty položky na té vodorovné ose jsou vystupňované asi jako známky ve škole od jedničky po pětku, a zároveň na té svislé ose se vynášel riziko, že se dřív nebo později v nějakém definovaném intervalu dostanete do psychiatrické péče s depresí. A v těch barvách je vynesena míra neuroticismu, kdy studené barvy jsou nízký neuroticismus, a ty nejteplejší jsou velmi vysoký neuroticismus, čili čím teplejší barvy, tím vyšší míra neuroticismu a 75 tisíce jedinců. To je obrovský soubor. To není 10 potkanů vlevo, 20 vpravo, to je. Už velmi reprezentativní vzorek, kteří byli takhle vyšetřeni, byli rozděleni na muže a ženy. A co ten graf říká? Ten říká, že to, že se vám přihodí rozvoj deprese, že se dostanete nebo že dostanete duševní poruchu, která už vyžaduje nějakou psychiatrickou péči, záleží jednak na tom, co se vám v životě děje, to znamená, čím hůř, tím větší pravděpodobnost, ale taky na tom, jak jste k tomu disponovaný. Čím vyšší míru neuroticismu máte, tím je větší pravděpodobnost, že na to špatně zareagujete. A ten graf zároveň ukazuje, jak to, že někdo, komu jde život pod psa, tak se na tu psychiatrii nedostane, a někdo, kdo má život jako ve vatě, má peníze a má zajištění a rodinu. Tak je po psychiatrích a, a zneužívá drogy a alkohol a podobně. No, prostě proto, že tady máte takový příklad, třeba žena, které se celkem nic neděje, má žádnou nebo mírnou hrozbu stresové životní události, která však je vysoce neurotická, má stejnou pravděpodobnost rozvoje té deprese jako těžce zkoušená žena proživší nějaké tragédie, která ale má nízkou mírou neuroticismu, jinými slovy je vůči tomu, co se jí v životě děje, odolná. Takže ten výsledek je dán jednak tou vnitřní vlohou, řekněme zranitelností, a jednak tou vnější nepřízní osudu, řekněme, jak vám jde život, a dosáhne se téhož buď tím, že jste vysoce stresovaní, a přitom docela odolní, nebo nejste stresovaní, ale také nejste odolní. A výsledek může být stejný. Čili to je něco, co vysvětluje, proč hledat tu kauzalitu není úplně triviální nebo jednoduché, ale současná věda už to docela umí a je to, řekl bych, jiné téma, které si taky zaslouží samostatnou přednášku a to je téma, jaký je podíl vrozeného, tedy v genech zakorovaného a naučeného, tedy daného výchovou, traumaty a tak dále, při rozvoji duševních poruch. Ale my se touhle cestou nevydáme, Řekli jsme si to jenom proto, abychom si ukázali, jaká je důležitost toho jednoho parametru, kterým je ten neuroticismus, a přes něj se dostaneme po takovém logickém můstku k tomu výrazu tváře, takže nebojte se, na ten název té přednášky dojde. Co je neurobiologický základ neuroticismu? Teď už se k tomu blížíme. Neurobiologickým základem neuroticismu je to, ta vloha která se obráží v naší schopnosti číst ve výrazech tváře. Čili je to to, jak rozpoznáváme emoce v tvářích lidí, s kterými se setkáváme. Když bychom se vzájemně takhle testovali a byli exponováni sérii obličejů, tak ne všichni vnímáme emoce v těch stejných obličejích stejně. Čili někdo vidí ten svět optimističtěji, někdo ho vidí negativističtěji, čili čte to, co se mu děje, anebo to, co vidí v tvářích jiných lidí, tak to čte jinak podle svého založení a v tom často bývá zakopán pes. My často zdůrazňujeme při výuce o depresi, že není ani tak důležité to, co se nám Během naší všední každodennosti děje, jako spíš to, jak to čteme. Na to je krásný příklad, na který možná ještě časem dojde. Těch emocí je spousta, základních je asi pět, ale od toho odvozených jsou další desítky. A to, že jsme schopni číst emoce v tvářích, za to vděčíme úžasné, řekl bych, hardwarové výbavě v našem mozku, kde máme, když dovolíte tu počítačovou analogii, jakýsi zásuvný model na četbu tváří, na rozpoznávání obličejů, a ten je propojen s modulem na rozpoznávání emocí. A je to jeden z nejvýkonnějších aparátů které v tom mozku máme a také se tím do značné míry odlišujeme od ostatní přírody. Samozřejmě, že jiná, jiní živočichové mají ty přednosti zase jinde. Takový pes má tu svou moudrost v čumáku, že to na něj nemáme. Já nemůžu manželku čuchem podle ponožek vystopovat do samoobsluhy. Ale on zase, Nerozpozná všechny emoce v tvářích dospělých, i když někteří kinologové by možná oponovali. Ale co je neuvěřitelné, že když se podíváte do davu, kde je řekněme stovka lidí a sedí tam někdo, koho znáte, tak ho okamžitě rozpoznáte. Jako já rozpoznám tady Leu, s kterou jsme před hodinou seděli naproti v tom domě na cestě, čili spousta neznámých tváří a tu známou hned vidím. Jak je to možné? Představte si, že bychom museli každý ten obličej identifikovat, že bych musel jeden dru za druhým prohlídnout, podívat se, jaký má charakteristiky, ty od těch už tady těch známých vidím víc, jaký mají eh, úhly a barvy a tvary. No, to by to trvalo a ten výpočet by byl hrozně dlouhý, ale my máme tak zázračné zařízení, že juknete do davu a hned vidíte, koho znáte. Než se k tomu aparátu zázračnému dostanem, a já na něj trošku poukážu a budeme si ho malinko rozpitvávat, tak si řekněme, že celý ten proces vnímání obrazu který nás učí v biologii na základní škole ve zdravovědě a pak na medicíně a ta optika spojená s tím, jak ten, jak světlo prochází rohovkou a čočkou a dopadá na sítnici a krátko, zrako, zdaleko, to všechno vynecháme, protože teď nám půjde hlavně o ty centrální aspekty vnímání obrazu, protože se chceme dobrat nakonec k těm emocím. Každopádně ten proces té vizuální percepce, je velmi zajímavý a starší velcí mistři, malíři, toho dokázali využívat. Jedním z takových příkladů je Mona Lisa, kterou všichni znáte jako jeden z nejslavnějších obrazů na světě. Já ji takhle ozvláštním, to znamená taky malinko asi zvětším, aby nás nic nerušilo. A teď, když se na ní díváte, tak typicky je ten záhadný úsměv, tak vám doporučím, abyste zkusili se dívat tady nahoru na horní rozhraní čela a vlasů, malinko pod to, a delší dobu se na to místo teď, kdy je to celé osvětlené, koukejte. A když se na to místo budete dívat, tak si přiznejte, že se vám zdá, že se usmívá víc, než když se podíváte na pusu. A on, ten Leonardo da Vinci, věděl, zřejmě, anebo tušil, že naše vnímání obrazu je velmi rafinovaně složené fyziologicky s obrovské schopnosti ostrosti v centru toho, kam se koukáme. A ten obraz je široký za cenu snížení kvality směrem k periferii. Jinými slovy, používá, kdybychom použili zase počítačovou metaforu, méně pixelů na periferii, protože tam to není tak důležité, tam je důležité jenom, abychom zachytili, že se něco děje. A nejvíc pixelů je v tom středu, kam koukáme. Takže když ji koukáme na to rozhraní těch vlasů, tak my vlastně ten stín, který dole už není pusa, vnímáme jako pusu, protože to na té periferii máme rozmazanější. Čili se nám zdá, že se víc usmívá. Ten princip je zhruba prostě ten, že na té periferii vnímáme jako úsměv tohle všecko, ale ve skutečnosti, když se na to zaměříme v centru, tak víme, že ta pusa je mnohem menší. Takže se využívá toho periferního vidění k tomu efektu jakoby rozšíření toho úsměvu. Já myslím, že ta logika té věci je vám jasná. Ale pojďme dál. Já vám teď ukážu dva muže. Vy se na ně podívejte. Levý je ten, který je blíž ke mně. Pravý je ten, který je dál ode mě. To si říkáme, protože já teď po vás chci, abyste zařvali, kdo z nich se vám jeví, kdo z nich má tmavší pleť? Leví, že jo. Naprosto není tady nikdo, kdo by si to nemyslel. No já vás vyvedu so milu. Vidíte ty obdelníčky? Tak je vyřízném. To to čelo je nejreprezentativnější. Zvětšíme, dáme k sobě, sloučíme a vidíte, že oni mají tu barvu naprosto, ale naprosto stejnou. Protože kontext modifikuje vaše vnímání. On ten vlevo měl trošku negroidní tvar vlasů a obličeje, a ten tomu mozku hodil signál, že má taky tmavší pleť. Přitom to není pravda. Kdyby tam neměl ty vlasy a neměl tu tučnější pusu, tak vás ani nenapadne, že je tmavší. Čili my sami sebe takhle podvádíme, protože ten mozek dotváří ten kontext dotváří význam toho, co vidí a co chce vidět. No a teď se dáme podat teď to zařízení, které tohle to všechno umožňuje v mozku, ten zázračný modul, tomu se říká gyrus fusiformis. Je to vlastně gyrus, část mozku, který zejména obstarává to rozpoznávání obličejů, ale zároveň to rozpoznávání tváří ještě obsluhuje spodní tylní lalok, kousíček a část spánkového laloku. Tady je ten gyrus fusiformis červeně. Já to říkám proto, že tenhle ten, tohleto zařízení může také být někdy obětí nějaké poruchy, třeba krvácení do mozku. Tady vidíte, že se něco děje, může být mozek destruován krvácením, nádorem, zraněním nebo něčím podobným. A jestliže je to specificky pro tuhle oblast, tak z toho vyplývá to, že klinicky vznikne fenomen, kterému se říká prosop agnozie, agnozie jako nerozpoznání podoby obličeje. A to jsou ty lidi, kteří někoho zásadně nezdravej, protože ho nepoznají on vidí všecko, ale nechápe, kdo to je, neumí ten obličej identifikovat. A to může být neurologická porucha. Tenhle ten modul zpracovává obraz podobným způsobem, jako dnes umí už počítače. A trvalo to té umělé inteligenci desítky let, než se k tomu dohrabala, protože to bylo nesmírně náročné, to, aby uměla umělá inteligence rozpoznat obličeje a říct, tohle to je prostě Vendulka Nováková. A probíhá ten proces v několika takových fázích. Tak na začátku někde je akvizice toho obrazu. Musí se ten obraz sejmout tak jako do fotoaparátu. Prostě projde to, padne na tu sídnici a promítne se to do té zrakové kůry Jenomže ten obraz je příliš složitý. Když chci rozpoznat, kdo na něm je, tak je na něm spousta nepodstatných detailů. Protože například, abych viděl, že tohle je holčička a ještě kdo to je, tak nepotřebuju vědět, že má červené šatičky. To jsou všechno nadměrné informace. Čili se ten obraz předspracovává a ten preprocessing znamená, že se zjednoduší. Potom se detekují objekty, což ten mozek dělá úplně automaticky. Jakmile někde vidí, dva kulatý útvary a pod nimi jeden horizontální a mezi nimi jeden svislej, tak v tom automaticky vidí v obličej. Proto takhle fungují samorosty. Stačí, když nějaký kámen má náhodou dvě takovýhle vybou, tak už se vám zdá, nebo auta se vám zdá, že se na vás smějou, nebo jsou škaredy, nebo tramvaje vám připadají jako lidské tváře. Ve chvíli, kdy má ty dvě okna a mezi tím ten čumák, tak je to prostě uh, obličej. A to tam, to tam máme od pána Boha zadrátováno. Čili to je detekce objektů. Tohle to ten počítač okamžitě udělá, čili vybere z toho ty dvě oči, nos, pusu. A to je to, co potřebuje k tomu, aby spočítal rysy toho obličeje, který potřebuje k tomu, aby ho rozpoznal. Takže například rysy ženskosti oproti mužskosti a stáří oproti mládí. A tenhle ten graf okamžitě ten mozek udělá, takže ví, že Ačko je vysoce ženský v obličeji a že je starší než třeba tohle. Jo? Vidí, že Bčko, to je tady to, je vysoce mužský v obličeji a že je starší než tenhle ten. Čili už detekuje vlastnosti a touto iterací se dobere k tomu, kdo je kdo, kdo je dospělý muž, dospělá žena, kdo je dítě mužského pohlaví a dítě ženského pohlaví. No a na konci někde je, když už je zná a má je v tom hypokampu uložený, tak je mečuje a ví, kdo je kdo a umí je pojmenovat. Takže takhle vypadá ten proces. A teď v čem spočívá ten zázrak? Proč si ta umělá inteligence měla tolik obtíží? Ten zázrak spočívá v tom, že my si představujeme, že ten obličej má charakteristiky, které ten počítač vyhodnotí, například vzdálenost mezi očima, vzdálenost mezi koutky, vzdálenost špičky nosu od horní hortu, všechny tyhle ty úhly. Fantazí se meze nekladou všechny možné parametry toho obličeje. A teď si představujem, že on, když někoho zná, tak je tam má nasnímaný a když ho pak vidí, tak řekne ano, to je Pepa. Jenže si představte, že se ten v obličej pootočí a všechno je jinak. Všechny vzdálenosti jsou jinak, úhly jsou jinak. Tak jak on může vědět? To znamená, že tohle to není zdroj té informace. Jestliže mu to celý zkazíte a on přesto ví, že to je Pepa. Jak je to možný? A to je zázrak, Girus fusiformis. Eh, rozklíčovat tenhle zázrak by zaprvé bylo příliš složité a zašlo by to do oblastí, který neznám a složitý matematiky, která je zatím. A zároveň by vás to začalo brzo nudit. Ale já vám ukážu jeden jediný příklad, na kterém si ukážeme ten princip, na kterém, na kterém celé to vyhodnocení je založeno. A tomu principu se říká invarianta. Prostě, když si představíme, že se ten obličej takhle pootočí a všechno je jinak, tak tam musí být něco, co se tím poutočením nezměnilo. A e, takovou ukázkou invarianty je takzvané cross ratio. Když si představíte úběžníky, e, jako když si kreslíte perspektivu, chcete udělat ulici, kde jsou vzadu malé domy, vepředu velké, tak ta ulice vypadá jako, že se zbíhá, přitom se nezbíhá, ale to perspektivní zkreslení, toho dostanete, že si nakreslíte nějaké takovéhle úběžníky a pak podle nich nakreslíte tu ulici, ty domy, jak se zmenšují, pak je vymažete a máte obrázek, jak jste dobří maríři, že zvládáte perspektivu. Tak si představte ty úběžníky, napříč jima vede nějaká, v tomhle případě to je úsečka nebo přímka, ale můžete si to představit jako stěnu, která jde napříč tou ulicí, ty úběžníky protínají v bodech ABCD. Platí, že AC C krát B, D, A, C krát B, D, lomeno B, C krát A, D je konstanta. Nepřemýšlejte o tom, proč, prostě to tak je. To znamená, že když udělám tohle, tak vím, že to je pořád ona. Protože to musí spočítat ten počítač. A tyhle těch těch tohle je ta nejjednodušší, ta cross na který jenom chci ukázat ten princip, ale ty se týkají mnohem složitějších charakteristik toho obrazu. A ten program hledá ty invarianty, to znamená charakteristiky, které způsobují, že se nenechá ošálit tím, že Pepa je jednou z hora, jednou z dola, jednou zleva, jednou zprava a pozná vždycky, že je to Pepa. Cítíte ten zázrak? Tak ale i možnosti našeho mozku jsou omezené a zejména při čerbě emocí, což už je vyšší dívčí, že jo, první stupeň toho rozpoznání je, že vím, že to je Pepa, nebo tady vím, že to je Andělka. Ale vyšší dívčí je poznat, jak ona se cítí. Je zamyšlená, je smutná, je zvědavá, je potěšená, co já vím, to už vyžaduje nějakou vlastní zkušenost, projekci, empatii a já nevím, co všechno. A to má své hranice, takže když ten objekt postavíte těma očima dolů, to je to, na co ten mozek není zvyklej, tak zaprvé se těžko rozpoznává, kdo to je. To si můžete doma zkusit za domácí cvičení, že nechte někoho, ať si lehne na podlahu a nakloňte se nad něj, ale v obráceně, vzhůru nohama a uvidíte, jak se vám bude zdát divnej. A budete vědět, že to je váš tonda jenom protože to víte, že to je tom dále, jinak byste se divili. A ta vyšší dívčí rozpoznat ty emoce, tady vidíte v tom usměvavým pánovi, koukejte, co to udělá, až si ho otočíme. To je překvapko. A tomu se říká Thatcher efekt, jako efekt Thatcherové. To je podle práce nějakého Thompsona, který to ukázal na fotografii Margaret Thatcherové, která vidíte vlevo, vpravo, skoro stejná, ale když si ji takhle otočíme, a variace na stejné téma, tady takový sympatický chlapík, usměvavý, a když si ho takhle otočíme, tak vidíte, že to je nebe a dudy. Jak k tomu, aby jsme rozpoznali, jak se kdo tváří, potřebujeme, aby, měl, aby byl hlavou nahoru a tedy bradou dolů. A dokonce k tomu, abychom odhadli nejenom emoce, ale i různé charakteristiky, například jestli ten člověk je hubený nebo tlustej, tak taky potřebujeme ho mít očima nahoru a pusou dolů zhruba. To je vidět tady. Tak zase, levej je ten, který je u mě, pravý je ten, který má tlustší obličej. Vlevo někteří chytřejší vědí, že když se tak ptám, tak to tak asi nebude, že jo? Ale nechte se odradit, jděte na první dobrou. Ten vlevo je jasně tluščí. A teď, se dá, teď pozor. Tohle je tahle úsečka, nic s ní neudělám, jenom ho otočím. A zase je ten vlevo, ale on byl přitom původně vpravo. A to je proto, že když ji takhle vemu, hodím ji sem, tak oni jsou úplně stejně. Jenom proto, že vy ty parametry na tu četbu těch emocí, tloušťky, hubenosti, všechno máte nastavený na to, když to je dolů a když to je nahoru, tak vás to plete. Takže pozor, jsou naprosto stejně široký. To, že my špatně čteme emoce v někom, kdo vysí hlavou dolů, nebo že ho i hůř rozpoznáme, to souvisí s takovým zvláštním principem, který obětuje tu kvalitu, tu výkonnost toho výpočtu tam, kde není tak důležité. Čili my jsme vytrénovaní v dětství na četbu emocí v tvářích lidí, kteří nás obklopují, kultury, v které jsme vyrostli. Kdo je z kultury vzdálenější, u které se ani nepředpokládalo, že se s ní nějak moc setkáme, tak tam selháváme. Takže se vám často může stát, že se dostanete do oblasti zeměkoule, kde vám všichni připadají třeba strašidelní zločinci, hroziví a přitom jsou to příma hodní lidi, jenom protože vy máte tu četbu jinak nastavenou. když má někdo v oči u sebe uši jako plácačky a takhle centimetr nízký obočí a hustý, teda hustý v obočí a nízký čelo, tak hned v něm vidíte zločince, taky na tom byly založeny různé falešné teorie. Ale to proto, že tam ta schopnost četby končí, protože nejste na ty obličeje natrénovaný. Ještě horší to je mezidruhově, druhově, když máte čist výraz v tváři jiných než lidských živočichů. Tady třeba poznejte, kdo je větší sympatiák. Že jo? Nebo který trhá bačkory a kdo krade ve špajzu. Jo, bejt to lidi, tak provinilost cítíte e, velmi diferenciovaně, když to tady, to jsou všecko, a přitom mezi nimi můžou být velký povahový rozdíly. Je to nejenom mezi druhově, že jo, tak jsme si řekli, že ten limit není schopen překonat to otočení v prostoru hlavou dolů, tam už ta invarianta se nespočítá, není schopen překonat mezi druhový rozdíly, ale i s mezi rasovými rozdílama bývá problém. Mně se nejvíc líbí otázka, kdo z nich je učitel. to se mě opravdu stalo, a to je skutečná příhoda, že jsem v 90. letech pobýval v Brazílii a jel jsem na takový malý tropický ostrov na lodičce a tam sedělo sedm azíců a aby řeč nestála, tak jsme říkali, odkaď jste. A ten jeden říkal, no já jsem z Jižní, já jsem z Jižní Koreji a já jsem říkal, a od, odkaď? A on říkal hlavní město, já jsem říkal, no tam znám nějakýho, Uh, uh, nějakého profesora uh, Lina a on říkal na psychiatrii a on říkal, no to jsem já a odkud jste vy? A já jsem říkal, no já jsem z Prahy a on říkal, tam já znám nějakého hešla a já jsem říkal, to jsem taky já a teď přichází ta poenta a on mi na to řekl, prosím vás, nezlobte se, ale vy mě s těma velkýma nosama připadáte všichni stejný. <rý> Čili on má stejný problém jako my, jenže v obráceně, a aby to nebylo prosím pěkně, rasově nekorektní, tak tak, jako vy jste se smáli teď, tak já, když s touhle přednáškou jezdím po světě, tak úplně stejně se azíci smějou tomuhle. Jo, všechny ty pipiny stejný prostě. Protože je to za hranicí toho, na co jsou natrénovaní. No, a teď ale trošku zpět k té odbornosti ti, kdož se tou četbou a výrazy tváře zabývají, tak umí tuhle tu schopnost nakrájet podle různých parametrů, které jsou pak experimentálně využitelné. Za chvíli vysvětlím, co tím chci říct. Takže tady na té matici třeba máte určité paradigmatické emoce, jako je zlost, zhnusení, strach, štěstí. A ty jsou Tady vyjádřený na 90%, tady jenom na 10%. Takže máte takovou tabulku směsi kvality a intenzity různých emocí. A tohle to musíte ten počítač dřív nebo později nějak naučit, když chcete s tím experimentálně pracovat a ten fenomen nějak uchopit. To, že to. Nějak takhle asi ve skutečnosti bude, proto svědčí celá řada takových jako podpůrných argumentů, jako například SMSky, když ještě nebyly ty profesionální emotikony a posílali jsme si SMSky a chtěli jsme vyjádřit úsměv, tak tam byla vždycky dvojtečka, čárka, závorka, to bylo jako úsměv, když byla obrácena, tak to bylo jako, že se mi to nelíbí a podobně. No a když ty SMSky používali Azici, a to na telefonech, kde používali latinku a nikoli v ten sypaný čaj, tak se objevil rozdíl mezi západní kulturou a východní kulturou, kdy západní kultura skenuje spíš celý obličej a hlavně pusu a má tendenci ohrožující emoce spíš číst, tedy strach a zhnusení. Zatímco Azíci to čtou spíš jako překvapení, ale hlavně skenují oči. A ten rozdíl se projevuje v těch emotikonech. Jo? Šťastný je tohle, smutné je tohle, překvapený je tohle, na západě, to je to, co znáte. Ale když byste pozorovali dva azíce, jak si sms tak oni šťastný mají tohle, Smutné mají tohle nebo tohle a překvapený mají tohle. Proč? Protože u nás ty emotikony znázorňují pusu a u nich znázorňují oči což samozřejmě nikdo nevymyslel. To je prostě náhodný pozorování, který potvrzuje to, co si o těch transkulturálních rozdílech myslíme. No a teď my v tom Národním ústavu duševního zdraví, kde je spousta expertů na všechno možné, máme také neurozobrazovací skupinu, která se snaží rozpoznávat nebo detekovat to, co se děje v mozku, když sledujete a vnímáte umělecká díla. Takže se dotyčná experimentální osoba vloží do magnetické rezonance a teď se exponuje nějakému obrazu. A ti experimentátoři se dívají, které oblasti mozku se aktivují, které jsou aktivnější, která ta regia, které ty oblasti oproti jiným. Když třeba vidí něco, co je přímo pohled na ně, nebo pohled mimo, nebo co je nějak emočně nabité, nebo co je spojeno s pocitem krásy oproti ošklivosti a podobně. A jeden z těch výsledků té práce od nás, který uh, už teď mezi tím byl publikovaný, je, že když koukáte na nějaký obraz, tak zaprvé ta červená zóna ukazuje oči, ta zelená pusu, tak skutečně uh, i v naší kultuře přece jenom, ne, tak v naší kultuře ti, kteří koukají na někoho, kdo se dívá na ně, tak mu koukají daleko víc na oči, než na pusu. Jinými slovy, oni začnou ten obraz vnímat, jako kdyby to byl živý člověk a koukal na vás. Když to když kouká jinam, tak tohle to jako funguje v mnohem menší míře a je to nevýznamný, prostě kouká se mnohem méně na cokoliv, když je ten člověk odvrácený. To, co jsou ty červené tečky a to jsou ty zelené. Ještě názornější to je tady, kde jsou vidět ty jednotlivé aktivity v tom mozku. Nebudeme se teď učit číst, co je jaká oblast, ale jenom se dejte poddat, znamená to, to, co je barevný, že se aktivuje, když, a to jsou ty oblasti rozpoznávání, Emocí v tvářích, když na vás kouká přímo, to je ten direct gaze, a nebo když kouká jinam. Když kouká jinam, tak ho vnímáte jako neživou věc, jako v obraz na zdi, ale když kouká na vás, tak se vám tam rozsvědcejí ty oblasti, které se rozsvědcejí, když na vás kouká živý člověk. Takže to jsou takové jako docela už zajímavé pokroky v chápání toho, jakou, jak hlubokou sociální dimenzi má už i vizuální percepce na té poměrně elementární úrovni. No a teď takový zajímavý pokus jedné mladé vědkyně z University of British Columbia v Kanadě, Andrej Butlerové, která ukázala, jak to, na co koukáme, ovlivňuje to, jak interpretujeme, co bude posledně. Je to taková obdoba primingu v psychologii, že? když někomu říkám, prosím tě, všechno, na co se tě zeptám, tak mi odpověz dvakrát. Když se tě zeptám, cokoliv je v žilách, tak řekneš krev, krev až mu říkám, když se zařízne kohout, co z něj kapé krev, krev. Když ti odebírají v laboratoři ze žíly něco, to je krev, krev. A takhle pořád mu dáváte otázky, aby odpovídal krev, krev. A pak řeknete, no, když projíždíš na zelenou, tak když projíždíš křižovatkou, tak co svítí? Tak on řekne červená. A vy řeknete, ale nepovídej. No protože byl tou barvou té krve tak zblblej, že když má rychle odpovědět, tak automaticky mu tam první naskočí červená, přestože je zelená. A tohle ten fenomén, ta Butlerová sledovala na trojici výrazů, ke kterým vám to rozklíčování řeknu až po té, co si uděláme spolu test. Tahle ta vlevo je zlostná, naštvaná, tahle ta vpravo je vyděšená. Je ta emoce i zezadu vidět? Jo. Tak uděláme si takový pokus. Jo? Koukejte teď na tuhle tu zlostnou, všichni se shodneme na tom, že prostě je nějaká nasupená. A koukejte na ní správně, byste na ní měli koukat minutu, to je při přednášce hrozně dlouhá doba, ale zkusme to aspoň půl minuty. A pokud možnost se opravdu na ní zkuste podívat, a poté, až, až jí hodně nasá, nasajete, ten její výraz, ten, tu emoci, tak já vám ukážu tu prostřední a vy mi rychle bez přemýšlení, zakřičte emoci, kterou podle vás ta prostřední vyjadřuje. Tři, dva, jedna. Překvapená, dobře. Ale někdo jiný? No a teď, když si tady dáme tu vyděšenou a budete pořád koukat na tu vyděšenou, eh, možná se dáme poddat, tak to netrvá moc dlouho, a za minutu bych vám řekl, co cítí za emoci ta prostřední. No můžeme to zkusit, koukáte hodně na tu vyděšenou. Tak já za chvilku odkreju tu prostřední a vy zakřičte, co ta prostřední vyjadřuje. Tři, dva, jedna. Naštvaná. A víte, že ani jedno nebylo pravda, protože ta prostřední je přesná směs, počítačová těch dvou krajních a vždycky jenom proto, že na tu jednu koukáte, tak vám to vnímání ty emoce otupí a stanete se citlivější k vnímání ty druhý. Takže když jste koukali na tu vyděšenou, tak vám pak tato připadla jako naštvaná, ale ona je přitom stejně naštvaná jako vyděšená, protože je to 50-50. Ale to vaše vnímání té vyděšenosti bylo otupěno dlouhým koukáním na tu vyděšenost. Je tomu rozuměl? Tak. No a teď experimentálně se ten výraz tváře používá někdy v takových e, pokusech, které jsou znázorněny tady. E, to jsou e, takové zase prototypální emoce. Tady vidíte vyděšenou, ten je zlostný, ten je zhnusený. A ti experimentátoři tu emoci e, rozmorfují, tohle to jsou takové morfované výrazy sestavené jakýmsi yangem před mnoha lety, takže ten první výraz je normální, neutrální, ten poslední to je tenhle ten, to je ta výrazná emoce, no a všechny ty mezi tím pro ty platí poznej deset rozdílů, v podstatě se mezi sebou ty sousední téměř neliší. No a teď si představte, že vás posadíme před monitor, ukážeme vám ten první obličej tady a řekneme, prosím tě, co podle tebe cítí ta žena na tom obrázku? A vy řeknete, no já nevím, nic, tak kouká neutrálně. Ukážu druhý, třetí, čtvrtý. A vy nevíte, nevíte, až najednou tady třeba při té osmi říkáte, no ona je nějaká vyděšená. A my si poznamenáme, že jste to poznali u té osmi. Když budete sami v diskomfortu a sami v depresi nebo v vyděšení, tak už to poznáte tady někde, řeknete, ona se nějak bojí, protože jste vůči určitý emoci vnímavější, tak si poznám, že to, myslíte, že to poznáte u trojky. Jinými slovy, to, kde tu emoci poznáte, se dá používat k, četbě vaší emoce, ne té nad, vaší emoce, asi tak, jako infekcionista používá teploměr k měření vaší teploty. Když naopak budete happy, v takové hypománii nějaké, všecko jde a všecko je super na 100%, takový to znáte to, když se zeptáte američana, jak se má, tak říká super, a přitom psa přejelo auto, že má hemeroidy, děti to. Tak tak on ještě tady někde bude říkat, no já nevím, nějak se šklebí, ale dobrý. Že? S využitím dle dělal náš přítel a oxfordský profesor Guy Goodwin takové pokusy na studentech medicíny. Jeho studentka postgraduální mi to s jeho svolením zapučela. Já jsem ty slajdy jenom přeložil, aby jste je mohli vychutnat. Rozdělil ty studenty do dvou skupin, udělal jim všem v dotazník neuroticismu, teď už víme, co to je, a rozdělil je na ty, kteří mají vysoké skóre neuroticismu, vzpomeňte tam na ty grafy na začátku, a nízké skóre neuroticismu, tak, aby se nelišili věkem, sociálním prostředím, aby neměli žádnou duševní poruchu v anamnéze a teď jim ukazoval různě vyděšený v obličeje a měřil jim magnetickou rezonanci aktivitu pravé amygdaly. Amygdala je to emoční jádro, co dělá strach například. Tady vidíte amygdalu vpravo, tohle je koronární řez, to je takhle ten mozek řízlej, pardon. A tady dole je to vodorovný transverzální řez, ale to místo, kde, kde je tady kříž, těch os je prostě jedno a to tež. No a teď jim ukazoval vyděšený obličej, to je vlevo, a šťastný. Ty s tím vysokým neuroticismu jsou ty černé obdelníčky, ty s tím, ty happy, říkejme, jsou ty bílé. Takže když viděli vyděšený obličej, tak ti s tím vysokým skóre neuroticismu vysoce aktivovali to strachové jádro, Zatímco ty, co jsou happy, tak na to celkem nereagovali. A u šťastného obličeje to nebylo statisticky významné, ale byla tendence spíš v obráceně. Ty, co byli happy, tak spíš by aktivovali u šťastného a neaktivovali u vyděšeného. Ještě nápadnější to je, když sledoval ne aktivitu amygdaly, ale gyrus fusiformis. Teď už víte, co to je, to je ten modul na rozpoznávání v obličeju. teď se nám moc hodí, protože souvisí taky s regulací emocí a ukazoval těm dotyčným osobám málo, středně a vysoce vyděšené obličeje. A ti s tím vysokým skórem neurocicismu, čili sklonem číst věci negativně, aktivovali tím víc gyrus fusiformis, čím vyděšenější obličeje viděli. Když to ti, co byli happy, tak aktivovali ti míň čím vyděšenější. Jak to nechtěli vidět, protože to ruší to, že jsou happy. Tenhle ten graf ukazuje několik věcí. Mimo jiné vysvětluje takzvanou blbou náladu ve společnosti. Tahle ta společnost, a teď mě neukamenujte, se má zcela objektivně vůbec nejlíp, jak se měla kdy v dějinách. Když si vezmete dětskou umrtnost, před 100-150 lety polovina dětí v předškolním věku umřela na záškrt, na, na spálu, na neštovice, cokoliv. Černý kašel. Když si vezmete, kolik, jak dlouho musíte pracovat na kilo kafe, kilo chleba, já nevím co všechno, že nemusíte ráno při minus deseti dát kýbl s prádlem na hlavu a jít do potoka s valchou to prát, prostě cokoliv, tak všecko je lepší teď. A přesto si to lidi nemyslej a jsou naštvaný a nadávají na dobu, v který žijou a považují za stresovou a tak. Je to jako kdyby ten svůj pocit spokojenosti měřili centimetrama, který mají namalovaný na gumě u rek. takže jak přibývají, tak se jim zdá, že jsou furt stejně hubený, tak se jim zdá, že jsou, furt, jsou na tom furt stejně špatně a naopak v dětství bylo líp. A to je daný prostě tím, že to měřítko se mění spolu s námi a tím, že tím referenčním rámcem je náš vlastní život nikoli v to, co bylo před stolety, to, to nás vlastně nezajímá. A to, jak čtem tu skutečnost, a my ji čtem prostě špatně, bez ohledu na to, jako, jaká ve skutečnosti je. Čili nesmíte přijít teď někde ve skutči do hospody čtvrtý cenové skupiny a tam strejcům večer v 10 říkat, že se mají nejlíp, jak se měli v dějinách. To byste pak na ty chirurgy museli se přiznat, že jsem to říkal já. A druhá věc, kterou ten graf ukazuje, je, že emoce můžeme vnímat jako filtr taky, který v souladu s tou emocí nám filtruje, co z okolního světa do sebe pouštíme. To znamená, když máme dobrou náladu, tak přednostně pouštíme pozitivní věci, protože ty negativní by nám ji kazily. A když máme špatnou náladu, tak pouštíme přednostně ty negativní, protože ty pozitivní by nám ten názor kazily. Prostě když jsem nasratý, tak mě nikdo nebude říkat, že se mám dobře. A že to i na takové té symbolické úrovni, s tím čtením tváří je někdy docela zábava, to je vidět i na tomhle, což možná znáte. Tohle to je prezident Obama unavený, to je normální, to je zklamaný, to je šťastný, to je zamyšlený, to je naštvaný, to je smutný. A tohle je jeho ruský protějšek ve stejných emocích. A někdy ty státníci ani netušej, jak snadno vyčteme obsah jejich jednání, aniž by jsme cokoliv z toho jednání slyšeli, četli nebo se dozvěděli. Stačí se na ně podívat. Vidíte, že to nebyla úplně povedená schůzka. A Na závěr, nebo těsně před závěrem, vám ukážu obrázek, který až se objeví, já zase řeknu 3, 2, 1, teď, tak vy zakřičte emoci, kterou podle vás ten obrázek vyjadřuje. Jo? 3, 2, 1, teď. Radost, štěstí, to proto, že. Váš hardware, váš uh, gyrus fusiformis je přednostně nastavený na ty oči, tu pusu, té štěstí. To máte pravdu. Ale kdybyste byli vnímavější k té periferii, tak byste viděli, že to dítě má tady šest prstů. A že to tak jako úplně happy není všechno. Že jo? Jenomže my čteme výraz tváře k hodnocení situace, nikoli abychom počítali prsty. Tak. Čili to bylo k tomu, jak se studuje výraz tváře a jeho význam pro vyjadřování emocí, pro detekci, diagnostiku, studium emocí a podobně. A protože po každé přednášce psychiatra, když je diskuze, tak chtějí všichni takový rady, jak se zachovat, abych si zachoval duševní zdraví, nebo co mám dělat, abych se nedostal do deprese a podobně. Tak já, protože se na to těžko odpovídá, kdyby ta odpověď byla, tak se tady vůbec nemusíme scházet. Je to asi jako kdybyste si pozvali policajta a kladli mu otázku, co dělat, aby nebyly žádné dopravní nehody. Prostě vždycky budou, a duševně nemocný vždycky budou, a utrpení vždycky bude. Ale přece jenom, abyste nebyli úplně neuspokojeni, tak použiju kolegu buddhistu, který vám dá krátkou radu, co dělat, abyste si zachovali klidnou mysl a aby váš život se od chvíle, kdy uvidíte tenhle ten záznam, stal už na dosmrti šťastným. Ale je třeba se nad těma odpověďma zamyslet a já jsem je, protože on to říká anglicky, tak jsem je přeložil, doufám, že to bude i zezadu k přečtení v titulcích. Dá se to přečíst zezadu? Takže vám moc děkuju za pozornost. To je stručná historie výrazu tváře jako okna do duše. Čím má vyšší čelo, tím víc mu rozumíme. Tenhle je nejsrozumitelnější, ale pocházíme z tohohle. Tak, to už je všechno. Pane profesore, my vám moc děkujeme, a nyní je prostor pro nějaké otázky, takže pokud máte dotaz na pana profesora, zvedněte ruku, já za váma přijdu s mikrofonem. Prosím, čekejte, až k vám přijdu s mikrofonem, aby byla slyšet ta otázka. Dobrý den, když jste už byl pozdraven. oni jsou to nové poznatky, takže člověk to musí trochu zpracovat, než prostě ho napadnou nějaké otázky. To je poznámka ode mě. Děkuji. Jedna z těch, jedno z těch poselství bylo, že není ani tak důležité to, co se nám děje, jako to, jak to čteme. E, taky s tím souvisel ten výraz tváře, že, protože ti šťastní vidí furt to lepší i v těch emocích těch druhých, a ti nešťastní vidí to horší. Samozřejmě, že to platí jenom v určitém pásmu takové té všední každodennosti a neplatí to v těch extrémech. Každému se nám může stát něco extrémně hrozného nebo extrémně pozitivního, o čem to neplatí. Ale takovým krásným příkladem, na kterém lze demonstrovat, co se tím myslí, je příklad, který uvádí Paul Salkovsky, jeden z otců zakladatelů kognitivně behaviorální psychoterapie, když říká, představte si, mnozí už jste to možná ode mě slyšeli, ale cítím, že ne všichni, představte si, že utíkáte ráno do práce, spěcháte na autobus, vyběhnete z domu a šlápnete do psího lejna. Tak když vás ovládají depresogenní kognitivní schémata, to znamená ten neuroticismus, tak si říkáte, no to jsem celý já, tohleto, taková smůla. To bude dneska den a co pak den, takový já mám celý život a že já jsem se vůbec narodil. Když vás ovládají úzkostná kognitivní schéma, tak si řekne, tak teď se vrátím domů, abych si to očistil, mezi tím mi ujede ten autobus, přijdu pozdě do práce, on mě by chtěl vyhodit, stejně už mě chtěl vyhodit, když si to neočistím, přijdu včas do práce, on čuchne, řekne, že mám problémy s hygienou. Když vás ovládají. Paranoidní kognitivní schéma, tak řekne, samozřejmě zase ta baba odvedle, že ho, flintu na ní, na Národní výbor, policajty a to. A pak ještě čtvrtá možnost, je ten psychoterapeut, co se na to tak podívá a řekne si, no není to dneska prima den, že jsem si nezapomněl vzít boty. A, a, a to tu neříkám jenom proto, že, abych vás pobavil, ale proto, abych vám na tom ukázal, že Všem se stane úplně to tež. Dokonce ve stejné situaci. Spěchají ráno do práce a ten první je z toho namašli a ten poslední bouchnou čáňu, jak je to prýma, že má boty. Čili čte to úplně jinak. A přitom je to jedna. A takhle si my můžeme kazit život tím, že jsme jako čtenáři toho negativního a nebo naopak takový ty šťastlivci, co jim všechno jde, to jsou čtenáři toho pozitivního. Tak to je malinko takový návod, který doplňuje toho buddhistu. Tak ještě někdo. Dobrý den, děkuji za přednášku a chtěla jsem se zeptat, proč dítě se šesti prstama není happy? Kdo? To dítě se šesti prstama, co bylo předtím na jednom slajdu. Ano, to je častá otázka při této příležitosti. Ono může být happy, ale ve chvíli, kdybyste četla nejdřív těch šest prstů, tak nevyhodnotíte ten, od, ten obrázek jako happy. Ta otázka nezněla, jak se cítí to dítě, ta otázka zněla, jakou emoci vyjadřuje ten obrázek. A v tom je trošku rozdíl, ale vy máte pravdu, že i bez nohy můžu být happy, protože jsem tím pozitivním čtenářem. A takových je hodně, naštěstí. Pane profesore, vy jste hovořil o tom, že Aziati čtou tváře jinak než Evropané. Ne. Chtěl bych se optat, jestli toto je geneticky daná vlastnost, nebo jestli je to dané, řekněme, tím, v jakém prostředí to dítě vyrůstá, a pokud by to bylo genetický, jak mají tuto vlastnost vyřešenou míšenci? Tak, já vám na to řeknu svůj vlastní názor, protože se můžete dočíst spoustu různě protichůdných výzkumů na to téma v oblasti vrozené, naučené, ale je to tak, že zaprvé, oni to čtou stejně jako my, ale mají to nakalibrováno na jiný výrazy, na, na jiný tvar, a ten se kalibruje v tom útlím dětství, v tom, jak vypadá maminka, tatínek, sourozenci, pak ty, do které, ta společnost, do které vrůstáte. A ta vás nakalibruje, protože tam zažíváte ty emoce, které patří k nějakým obličejům. Vidíte, jak maminka vypadá, když se zlobí, vidíte, jak vypadá, když je šťastná. A tím se ten systém nastaví a potom ho používáte na všechny další situace. A když se nastaví na japonskou maminku, tak je to jinak, než když se nastaví na českou maminku. Čili obojí je pravda, ten systém je vrozený, to, jak je napojený na ty emoce a jak slouží k jejich četbě, to je stejný, ale je nakalibrovaný tím, do čeho vrůstáte, tou kulturou, ve které jste. A, e takovým příspěvkem k tomu jsou ty vlčí děti a mauglí a tak dále, který tohle nakalibrovaný neměli, čili se nebáli toho, čeho by se měli bát a báli se toho, čeho by se nemuseli bát. Jsou kolem toho i zajímavé transkulturální pokusy. S jedním jsem se setkal u jednoho svého kamaráda, nevím, jestli je na to čas tady povídat. Ale hlavně u těch myšenců je to tak, že záleží na tom, v které té kultuře Předostě vyrůstala. Já jsem zrovna včera nebo převčerem se potkal s dívkou, která se narodila českému otci a japonské matce. A ten otec žil tady, občas tam za nima jezdila, ona vyrůstala v Japonsku. A je nakalibrovaná tou japonskou kulturou, do 13 let chodila na základku, vychodila v japonštině, píše těma, tím čajem, mluví tím nesrozumitelným jazykem. A ve 13. Ji převezli, se rodiče se stěhovali sem a převezli ji do Čech a od 13. je Češkou. Mluví tak, že byste to vůbec nepoznal, perfektně česky, bez přízvuku, ale když mě napsala na papírek adresu nebo telefonní číslo, tak mi ho podávala takhle v oběma rukama, jak to dělají ty Japonci, protože to už jí, to, co si nastavila v tom útlým dětství, tak už ji to nikdo neodpáře. Naštěstí ten jazyk, tu češtinu do těch 16 se dá ještě akvírovat jako přirozený, jinak pak už zůstane na dosmrti s přízvukem. Si vemte, vše, všichni, kdo sem přišli po 16. 17. rokem věku, tak už jim někdy ten ukrajinský a jiný přízvuk neodpářete. A, a za, za to nemůžou. Můžou umět perfektně ten jazyk. Když píšou, tak to nepoznáte. Ale oni mají ty mluvidla nakalibrované, zrovna tak mají nakalibrované ty emoce, ty kultury, do kterých vrůstají. A zdroj potíží zrovna u této poloviční Japonky je ten, že ona byla nastavená na určitou četbu, která tady do určité míry nefunguje. Takže ona má takové jakoby napůl zmatení v těch mezilidských vztazích, protože někdo jí připadá hodný, on tak hodný není. A v obráceně, protože tam je defekt v té sociální kognici. A může být jenom malý, jenom kosmetický, a může být zdrojem takových drobných potíží, jako jsou nespavosti, úzkosti, deprese, plačtivost. A jinak funguje, chodí do práce, všecko, ale něco tam není v pořádku a souvisí to s tím letím. No a ty jsou každý úplně jiný. No. No a ta humorná příhoda. Já mám kamaráda, který ho možná znáte ze sdělovacích prostředků, protože se jmenuje Vojta Novotný a je to přírodovědecký, který žije na Papuáňu Gwinea. Papuáňu Gwinea. Je dneska jedna z posledních výsep nedotčenosti evropskou civilizací. Dneska už jsou, ale ještě třeba maminka toho jednoho jeho studenta, byla takzvaná žena prvního kontaktu. To znamená, že poprvé v životě viděla reprezentanta nějaký západní civilizace a do té doby žila jako v době před deseti tisíci lety. E, ty domorodce znáte všichni z obrázků, že jo? Takže dneska oni takhle. Ta maminka byla žena prvního kontaktu, to znamená, poprvé v životě se dostala do styku s civilizací, ale její syn už si s tímhle Vojtou sky, skypuje po internetu a tak. Čili ta Papuaňuk vina udělala, 10-20 tisíc let skok během jedné generace. No ale on měl zajímavý zážitek, že v jedné té vesnici, kde byli ještě mladíci, kteří nikdy se nedostali do styku se západní civilizací, tak je vzal a odvez je do Prahy. A zajímavá zkušenost byla, že oni tu civilizaci během tří dnů akvírovali, se vším vzali do koupelny a říkali, hele, cvak, svítí, cvak, nesvítí. A on si to zkusil a od té doby už používal vypínač a už se tomu nedivil. Tady, hele, pozor, pálí horká voda, studená voda, stačilo to jednou ukázat. A ta civilizace tam naskákala úplně zázračně rychle, takže se pohybovali docela bezproblémově, hrozně to všechno bavilo. A on jim koupil kinofilm, jak byly ještě takový ty, že koupíte film jako foťák na jedno použití, že ho celý vyfotíte, dáte vyvolat. Tak on jim koupil několik těch krabiček, a s nějakým svým PhD studentem je poslal do města, do Prahy. A pak to nes, oni nafotili asi 200 fotek a on to nes do fotolabu vyvolat a když to z toho fotolabu nes, tak koukal, co ty domorodci tady vyfotili. Tak asi pět fotek byly nějaké budovy a kostely, které přitom viděli poprvé v životě. A 195 fotek byly zvířata v zoologické zahradě v Troji. Protože když vy někam jedete, tady z tak co, co hledáte? No kulturní památky, které tady máte, kostelíky, hrady, zámky, co všechno tady, to, to, vás zajímá v té Itálii, v té Francii. Tak oni, co je zajímá? No ty zvířata, že jo, to, to, co mají doma, co znají. A já jsem tohle někde vykládal, tam seděl ten Vojta a on říkal, ty si vymýšlíš. A jsem říkal, ne, se zeptejte Vojty. A on říkal, nejenom, že si nevymýšlí, a neví, že já jsem je pak vzal na Moravu a tam už si fotili jenom prasata v chlívkách, nic jiného. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat. Vy jste na začátku ukazoval nějaký ten graf, který ukazoval tu míru neuroticity, mm -hmm. nebo tak? A vlastně mluvil jste o nějakých dvou aspektech, že to vlastně ovlivňují ty vnější události a potom nějaké naše vnitřní nastavení. A mě by zajímalo, jestli ty vlastně ty vlohy jsou vrozené a nebo ještě jdou třeba výchovou nebo nějakou třeba sociální situací nějak ovlivnit a do jaké míry? Děkuju. Tenhle ten váš dotaz je jedním z největších mysterií přírodovědy, nebo lépe řečeno studia chování od doby, kdy se mu přírodověda věnuje z tohohle hlediska, a to je to nature and nurture, co je v chování vrozený, co je naučený. A ten graf ukazuje vlastně interakci, možná se k němu dostaneme, mezi vrozenou vlohou a tou vrozenou vlohou je tendence reagovat na určitý situace nějakým způsobem, buď pozitivně nebo negativně, být přecitlivělý vůči stresu nebo naopak být vůči němu odolný. Čili to je to, co je tady vyjádřeno tou barvou. Jo? Čím teplejší barva, tím jste zranitelnější vůči tomu, co... a to je vrozený. Ale to, co se vám děje, to je samozřejmě jsou vnější události a ta traumata, to je to, co se podílí na té složce naučenosti těch různých reakcí, které ke kterým vedou. A ten výsledek je interakce mezi tím vrozeným a tím naučeným. Či odpovědět vám poctivě na tuto velice dobrou otázku by vzalo asi tak hodinu a půl. A mám to tam, jestli chcete, tak. Jo, v obojí je totiž pravda. Dneska se ví už, že duševní poruchy nejsou geneticky dané v tom smyslu, že by nějaký gen pro depresi jsme, nedej bože, zdědili po předcích a teď on nám dělal depresi. To ne. Jenže bohužel ani mezi těmi událostmi nenajdeme nic, žádné trauma, co když se nám stane, tak vede k té depresi. Protože vždycky najdeme spoustu lidí, kterým se to stalo a tu depresi to u nich neudělalo. Čili ten pes musí být zakopaný v nějaké interakci mezi tím vnějším a vnitřním světem. A vypadá to tak, že ty geny určují to, jak reagujeme na to, co se nám děje v životě. A nevyrábějí tu nemoc, tu vyrábějí ty události, ale snadnost, s jakou ji vyrábějí, tu, tu regulují ty geny. A naopak to, co se nám v životě děje, ta traumata, to, jak s náma kdo zachází, jestli nás šikanuje nebo co, tak to mění míru, v jaký se naše geny exprimují, uplatňují. Protože my je tam máme, ale oni buď můžou zpívat nebo nemusí. A to je modifikovaný tím, jak jde život. Čili ve chvíli, kdy započítáme to, že geny ovlivňují způsob, jakým reagujeme na vnější události, a vnější události regulují způsob, jakým se geny uplatňují, tak to najednou začne dávat signál. Když to tam v obojí tohle započítáte, tak najednou vidíte, že určitá dispozice v kombinaci s určitýma událostmi vede k určitý poruše, třeba k agresivitě, k depresi, k nezvládání stresu a tak. A to všechno ještě na začátku ovlivňuje maminky tím, jak se chovají k těm mláďatům a jak s nima mají, jaký s taktilní kontakt, jak se s nima mazlej a tím jim ty geny například odolnosti vůči stresu nasvičují, nastaví na celý život. Pak je vypustěj a ty mazlený jedinci jsou pak odolnější vůči nepřízněho sudu i v dospělosti, když už máma třeba ani není. Pane profesore, času je dost, takže pokud máte chuť, můžete nás no, tak vy ho máte, vy... <laughs> takže další dotaz. Já bych se ještě chtěl zeptat, do kolika let má význam, aby se člověk učil další jazyk a pokud tak činí další, tedy nějaký další cizí. Jestli to zpomaluje stárnutí mozku třeba. Tak, já osobně jsem žil vždycky v domění, že po 18 letech věku nebo 20, když už je ta medializace hotová, mluvidla dotvořeny, takže už to nemá cenu, ale je to nesmysl. Odborná literatura a i někteří kolegové asi správně upozorňují, že má smysl se učit další jazyk kdykoliv, v jakýmkoliv věku, akorát musíte počítat s tím, že to jde mnohem hůř s postupujícím věkem. Protože se mnohem víc zapomíná. Že moje dcera nejstarší učila kdysi v Language Center. Takové jazykovce, kam chodili po revoluci ve snaze naučit se honem francouzsky, anglicky a já nevím, co všechno tam učila, tak tam chodili takové ty maminky odplotny a ženský, který se chtěli přeorientovat, překvalifikovat do těch bank a teď potřebovali tu angličtinu. A ona z toho byla tak od přírody laskavá žena, ta dcera. A říkala, já když jsem viděla, jak jí vysvětluju, Bydlím v Novákově ulici, jmenuji se, a teď, než na ní dojde znova řada, tak ona už zase zapomene, jak se to řekne. Tak já jsem cítila takovou frustraci, že jsem došla k názoru, že ten jazyk je v tomhle věku už nenaučitelný, ale asi je to otázka motivace a otázka metody. Ve chvíli, kdy se učíte jazyk, jako kdybyste se chtěl učit z paměti slovník, tak se to nenaučíte do smrti, protože. Já vám tady výjmenuju deset slov, muž, klobouk, stůl, ryba, střecha a za pět minut se zeptám, co se jmenoval a polovinu z toho zapomenete. Ale když vám řeknu, muž v klobouku seděl u stolu, je rybu a byl pod střechou, tak si zapamatujete všechno. Čili ono se dá možná pomocí rafinovaně vytvořených situací ten jazyk učí tak, jak se učí malí děti. Ty se neučí, co to je příčestí minulý, malý dítě dvouletý se začne učit mluvit prostě proto, že to začne používat a neví, co je podmět a přísudek, kdežto ty učitelky nás ty jazyky učili jako luštění křížovky. Podmět, příze, větná stavba, no co to je, že? já potřebuji vědět, jak si koupím za rohem noviny a ne, co to je větná stavba. A, a tam v tom je možná zakopaný ten pes, že když se to budete učit dobře, tak to zkusí kdykoliv. A toho příkladem jsou takový ty pouliční prodavači v některých turistických centrech, který valej prostě deset jazyků a vůbec nevědí, co to je podměta přísudek, ale domluví se italsky, francouzsky, arabsky. Stačí vystoupit někde u těch velbloudů a nestačíte se divit. Dobrý den, děkuji za zajímavou přednášku. Měl bych jedno, asi jednoduchý dotaz, možná složitější odpověď. Znám několik lidí, kteří na první pohled dokáží odhadnout, jaký člověk je. A asi to pravděpodobně nebude jenom z vnímání tváře nebo obliče. Asi vnímají něco, co my třeba, ke kterým se patřím i já, tedy, který to nedokáže poznat na první pohled a trvá mi to třeba další dobu, někdy i třeba měsíce, roky. Jak... Tohle to souvisí obecně s intuicí. A intuice je mysterium, který je do značné míry rozklíčovatelný na základě takových eh, studií sestavě neuronů, kterým se říká zrcadlové buňky. Zrcadlové buňky jsou oblasti mozku, které se aktivují ve chvíli, kdy pozorujete Někoho, kdo dělá činnost, kterou vy sami umíte. Příklad. Když pianista kouká na to, jak někdo hraje na piano, tak se mu tam nanečisto aktivují ty oblasti, které by se mu aktivovaly, kdyby on sám hrál na piano. A tyhle, ty, tato soustava se trénuje hrou. Hrou ve smyslu sportu, na babu, na pikolu, na, na honěnou, já nevím co, ale hrou i ve smyslu muziky. Na housle, na violu, na piano, taky ve všech jazycích, prakticky snad až na jeden, den, má to slovo hra stejný význam, jak pro hrát na honěnou na babu, tak hrát na housle, jo, play, špíle, žu, igra, všechno to je, igra. protože to je trénování těchto. Stěch. No a když si kladli evoluční biologové otázku, k čemu to je dobrý, proč tolik jalových činnosti? Nebo tolik času se věnuje tak naprosto neužitečným činnostem, jako je hraní, to polovinu dětství si ty děti jenom hrajou místo, aby něco pořádného dělali. Tak oni si trénují ty zrcadlové buňky. A to jsou ty, který na základě toho, co pozorují, dokážou extrapolovat to, co se stane, to chování. A sítějí tu schopnosti intuice. To, že někdo cení zuby, že pes na mě cení zuby, to vyžaduje, abych já uměl vyhodnotit, jestli se na mě usmívá, nebo mě chce rafnout, nebo má hlad, protože cenit zuby může být kooptováno pro chování od neškodného až po velmi nebezpečný. A já musím cítit dopředu, co se stane. Jestli mám utíct, nebo se ho bát, nebo ho podrbat. Nebo... A tahle ta schopnost umožňuje přežít. Čím natrénovanější máme, tím máme lepší orientaci v v situacích, do kterých se dostaneme, to je odhad, co se stane v nejbližší chvíli. Někdo tomu říká intuice a někdo tomu říká schopnost anticipace, ale ve směs je to vytrénovanost těchto zrcadlových buněk na situacích, kde jsme si to stokrát na nečisto přehráli a když to pak přijde, tak to použijeme. Či to může s tou intuicí souviset a může to souviset i s tou schopností, kdo to má jako, je proto talent, tak může odhadnout tu, co v tom člověku je. Nicméně, Tí nejúspěšnější zločinci jsou ti, kteří klamou tělem. Říká se, že nejúspěšnější zločinec má ten baby face, ten nevinný v obličej takovýho jako dobráka, kterýmu byste dal pětku, kdybyste ho potkal a on vás obere vo, vo všechno. To proto, že když to signalizuje tu nehezkou povahu svým hrozivým zezřením, no tak si na něj dáte pozor. Čili k tomu, aby byl úspěšný, tak musí mít úspěšný mimikry, musí vypadat jako dobrák. To je takový ty, jak naletěla podvodnici, půjčila jí 200 tisíc na byt, pak už ji nikdy neviděla. No to, protože ta podvodnice byla velice milá paní, která s váma hezky popovídala, tak když to, kdyby to byla na první pohled nějaká symetrika, no taky to nepůjčíte, že jo? Takže nevím, jestli by vaši známí, nebo ti, o kterých víte, že Umějí poznat člověka, jestli by obstáli ve všech těle situacích. Já si myslím, že by se na ně taky dala nastražit. Leci, jaká pastička. Bylo to vlastně v době, kdy jsme nastupovali na, do prvního ročníku na vysoké škole. Byla tam kamarádka, která při prvním setkání odhadla všechny naše spolužáky což nám trvalo delší dobu, než jsme to opravdu poznali taky, ale ona to opravdu poznala na první pohled. Tolik vlastně jako... A ne, nedělá dneska psychiatrii? Nedělá psychiatrii, bohužel dopadla tak, že její manželství ztroskotalo, i když teda ne její vinou. Tak tam ale, to zrovna neodhadla, že jo? Ale tam to jako vůči sobě to neodhadla, ale jinak skutečně to bylo tak, že vždycky, když někoho potkala, řekla dejte si na něj pozor a my jsme se ptali proč. Takže tolik jenom na vysvětlenou. No on doma není nikdo prorokem. Dobrý den, já bych se chtěla zastavit, jak jste říkal, že lidé, kteří jsou nějak negativně zaměření, tak se vyhýbají šťastným situacím a opačně. Jak s tím souvisí empatie? Zda když člověk je šťastný a potká nešťastného, tak i přesto se snaží nějak ho jako pochopit? Děkuji. Empatie s tím souvisí velice. Mimochodem, empatie se taky trénuje trénováním těch zrcadlových buněk, protože empatie je součástí schopnosti cítit se nejenom do toho, co ten druhý udělá, ale taky do toho, jak se ten druhý cítí, jak mu je. A k tomu, abych toho byl schopen, tak musím sám mít tu zkušenost, kterou u toho druhého čtu. Je, známá, je znám případ ženy, pacientky z Iowa, z Ameriky, která se v literatuře pohybuje pod šifrou SM 048, aby to bylo etický, která měla zničený centrální jádro amygdaly, to je to, co vyrábí strach, když to zjednodušíme. A tahle ta žena, když jí ukazovali obrázky emocí, tak všechny obrázky poznala. Ten je šťastný, ten je smutný, ten je steklej, jenom ne strach. Že k tomu, aby byla schopná ten strach si uvědomit u toho druhého, tak musí být schopná ho sama cítit. A to nebyla, protože měla zničený aparát, který to vyrábí. Čili to souvisí ještě jako doplněk s tím, co jsem říkal o tom zrcadlovém systému, že k tomu, abychom u někoho předpokládali určitou emoci, tak s ní musíme být sami nějakým způsobem srozumění a vědět, co obnáší, protože jinak si to neumíme představit. A lidi, kteří jsou v těchto těch věcech defektní nějakým způsobem, to znamená, nejsou schopni té empatie, protože mají sami ty struktury, můžete si to představit jako kosmetický defekt. V tomto případě těch neuronálních oblastí, které obsluhují tu emoci, tak ty, kteří jsou takhle defektní, tak pak se můžou chovat velice krutě, necitlivě, brutálně, jsou schopni třeba vraždit dítě, což by normální člověk nikdy nemohl chybit, kdyby byl sebe rozezlenější, protože mu to prostě ty zpětný, ta zpětná vazba nedá, to nedovolí, nedopustí, protože by spolu prožíval tu hrůzu s, zároveň s tou obětí. Kdežto, když má tenhle ten defekt, tak je schopen potom takového nelidského jednání. Čili určitě to s empatií souvisí a mnoho sociopatů nebo zločinců, zejména agresivních, kromě toho, že mají v vyšší míru agresivity, tak mají také defekt v té empatii, v té schopnosti vcítit se do toho druhého, která by jim totiž jinak překážela v tom, v tom brutálním chování. Jinak máte pravdu, že celá ta teorie mysli a tohle to všechno, s empatií vysoce souvisí. A řada defektů, poruch osobnosti a i některých duševních poruch jsou spojeny s defektem empatie. Takže zatímco se volá stále po tom, že lékaři a terapeuti mají být empatičtí, což je pravda, tak se ale málo, málo zdůrazňuje nebo často zapomíná na to, že ale ty pacienti nejsou vždycky empatičtí, jo, protože můžou mít defekty v této oblasti. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat tady, jestli ohledně těch rozpoznávání těch tváří, jestli jsou nějaké dispozice, jakože je třeba žena na tom lépe než muž, a nebo jestli je to spíš jenom na osobních charakteristikách, protože třeba když vemu můj případ, kdy máme dvojčata, tak třeba já nemám problémy rozpoznat a můj muž, který je v podstatě s nima denodenně, tak má velmi problémy rozpoznat a nevím jestli je to jenom tím, že je muž, a že je třeba línej, a nebo tím, že prostě muži na to nemají takové třeba dispozice a případně jestli to jde nějakým způsobem zlepšovat. Tak. Psychologie tyto ty rozdíly studuje a obecně, abychom byli úplně féroví, když bychom dávali na jednu stranu misek defekty žen a defekty mužů v různých schopnostech, tak to vyjde 50-50, nemají si co vyčítat, ale ty oblasti jsou jiné. To ilustruje krásně knížka, kterou vřele doporučuji, která se jmenuje proč, mu, proč, muži neposlouchají a ženy neumí číst v mapách. Kde jsou, protože to napsali manželé Pírsovi, tak ta, ty defekty jsou tak férově vylíčeny z obou stran, protože to píše jak muž, tak žena, že vždycky, když čte muž o těch ženských, tak říká, vidíš, to seš celá ty a tak. A když to čte ona o tom muži, tak říká, zase vidíš, to seš celý ty, jak když jede auto a v něm sedí manželský pár a zablouděj, tak ona říká, pojď, zeptáme se na cestu, tak on to nepřipustí, ne, to, ne, to je tady za rohem, to je ta potupa, že by se ptal nějaký chodkyně, tak to neexistuje. A obráceně, a žena je schopná ho řídit podle mapy, kterou má vzhůru nohama a tak. Tak tohle je sledovaný, studovaný a má to i určitý filogenetický filogenetické zdůvodnění, ty rozdíly, že žena přece jenom byla víc vázána na ten rodinný krp, představte si ohniště u jeskyně, zatímco ten muž byl na lovu, čili on musel především se umět orientovat v jako s jakousi GPS, -kou, protože když honil někde nějaký zvíře, tak nesměl zabloudit a musel pak trefit domů a neměl čas koukat, kudy to vlastně jde, on to prostě musel mít nějak v sobě. Tak zrovna tak ta žena zase, která byla sbíračka, musela vědět, kde jsou ty dobrý borůvky a kde jsou ty dobrý maliny a tam měla tu paměť vizuální. Čili ženy čtou tu krajinu spíš podle obrazů a mají lepší tu četbu vizuální a muži zase podle propriocepce pohybu a já nevím čeho všeho a geografie mají lepší GPSku. Takže když se zeptáte ženy na cestu někde v nějakém neznámém městě, tak ona mě řekne, no půjdete, tam je vlevo obuvnictví, vpravo je zlatnictví, pak jdete dál, tam minete tu drogérii a takhle. Ten chlap vůbec neví, co tam je, ale říká, půjdete rovně, druhou ulicí doleva, po třetí zahnete doprava. Ten výsledek je stejný, ale ona vám to líčí podle úplně jiných charakteristik, než ten chlap. Jo? Ten má ten kompas a ona má tu mapu těch předmětů okolo což mě připomíná to, jak přijde ten kon do lékárny a říká, e, prosím vás, máte ženskou Viagru? A oni říkají, e, tak, tak to ne, to nemůžeme sloužit. Ale zkuste se zeptat naproti ve zlatnictví. Pokud jde o ty obličeje, tak je dost možný, že ten rozdíl, který vy pozorujete mezi sebou a tím manželem, je skutečně daný tím, že muži mají tu ten sklon k prosop agnozi větší. Já si pamatuju, že když jsem byl malý, tak mě maminka říkala, když půjdeš s tatínkem na procházku, on nepozná ty sousedky a tak, tak vždycky, když uvidíš paní Šubrtovou, paní Rajzovou, tak ho zmačkně za ruku, aby je pozdravil, protože oni ho jinak považují za nafoukaný. A bylo to tím, že on nebyl nafoukaný, ale prostě mu ty obličeje celkem nic neříkali, takže možná na tom něco je, co, co říkáte. Já to vím ještě z druhé strany. pane profesore. Já mám dotaz ohledně toho, jak jste říkal, rozdíly vnímání mezi mužem a ženou. Já jsem se totiž došel do jedné knižce, kde to souvisí, že u muže pracuje jinak střední mozek a amygdala a obráceně, že to je u ženy. Jestli těch, to je pravda. Těch rozdílů je mnohem víc, nejenom v té asymetrii ale například i v asymetrii řečových center muži jí mají vyhraněnější než ženy, když bych byl hodně to hodně zjednodušil ale byl hodně vulgární, jak bych řekl, že ženy mají řečový centrum ve obou hemisférách. <laughs> ale je to do určitý míry pravda. A můžete si i vygooglit na YouTube řadu takových velmi zábavných a přitom dobře poučených přednášek o tom, co se děje v mozku muže, v mozku ženy, ale jinak tu knížku proč muži neposlouchají a ženy neumí z mapách, vřele doporučuju, protože ona je velmi zábavná, velmi čtivá, mm. přitom je laskavá k oběma pohlavím, korektní a je odborně docela dobrá, jako nejsou tam žádný nesmysly. Děkuji. Tak prostor pro poslední tři dotazy? odpoledne. Chtěl bych se zeptat, člověk, když cestuje různě třeba po Evropě nebo do Ameriky, tak často vnímá rozdíl, když je někde v západní Evropě a pak se vrátí sem do České republiky nebo někam na východní Evropu, tak hodně vnímá právě rozdíl v těch lidech, že, že mnohdy v těch západních zemích nebo někde v třeba v azijských je, je, řekněme, jsou lidi pozitivnější nebo více usmívají a tedy vnímá naopak, že jsou lidi takový negativnější. Tak jestli je to, nebo čím to je, jestli je to jakousi historickou zkušeností, kdy naopak tady jsou lidi nastavení zkrátka za ty desítky let různých, různých negativních událostí negativně a naopak na, těch, na tom západě je to, je to lepší? Nebo čím tady toto může být? Já vám na to odpovím způsobem, který vás možná neúplně uspokojí, protože já bych to trošku rozporoval. Já si myslím, že ten rozdíl, který vnímáte, je především dánej vámi to je s tím, jak to čtete. Když jste na tom západě, tak se vám tam všichni zdají veselější. A to, to, když jste tady mezi těma starostma nebo vidíte někde nějakou bídu, tak si automaticky myslíte, že ty lidi se cítí hůř. Takže ten problém je spíš ve vás, než v tom, že oni by opravdu byli šťastnější. Na to jsou ty různé štěstí metry, česky řečeno, takový ty žebříčky těch šťastných národů, kde vždycky vítězejí ty skandinávci a a někde dole jsou pak. Ale do určité míry je to zavádějící a ten argument je zkušenost Cery, dcery, která jako záchranářka dělala s lékaři bez hranic a byla taky v nejubožejších koutech světa, například teď v Jemenu, v té válce, kde je to zřejmě nejhroznější konflikt, který momentálně probíhá a tu nemocnici měli ve stanu s minimem vybavení a tak se stane, že rodina jede na motorce, tatínek, maminka, děti před sebou, mezi nimi a za nimi a najedou na minu a teď ty kusy toho masa, ty roztrhané končetiny tam jako voze a teď oni to tam jako spravujou. A teď chlapeček jediný to přežije, nemá nohu a nemá ruku a ona mu, když se probudí z té narkózy a zachrání ho, tak mu Ukazuje obrázky, který on nikdy v životě neviděl, protože neměl papír a tušku do té doby. A teď se s ním snaží navázat nějakou komunikaci, neumí jeho jazyk, on neumí její. A najednou říká: Já jsem přesvědčená, že ty lidi jsou úplně stejně nešťastní v přiměřeně té situaci, jako kdokoliv tady. A teď ty, co tam třeba za nima přijdou, a ty příbuzný, to nejsou lidi, jejich výraz by odpovídal ty hrůze, v jaký žijou. Oni jsou schopní se smát, radovat, žertovat. A nejvíc to cítila u toho personálu. To byli lidi tam z místní, sestry, zdravotníci, záchranáři, s nesmírně těžkým životem, minimálním mzdou, chodili tam do práce. A on říkal, a vlastně má sranda jako tady v Motole, jako někde na lékařáku akorát, že v jiných podmínkách. A říká, ano, my jsme byli jako vybavenější všechno, ale ty lidi chodili spát domů do těch barabizen, do toho hrozného prostředí, rozbombardovaného dneska zničeného. Ale kdyby měly jejich emoce odpovídat ty objektivní realitě, tak se musí všichni picnout. A oni ne, oni mají sebevražednost menší než my. Takže to je jeden z argumentů, proč není důležitý, teda je důležitý, co se nám děje, že to nechtěl bych být v Jemenu, ale že důležitější je, jak to čtem. A oni to mají nastavený, nakalibrovaný jako na jinou úroveň a jsou spokojenější v poměrech, ve kterých vy byste propad zoufalství. Totež v Ázii, teď se vrátila z Himalají a říká, tam byli kluci, kteří prostě při minus 30 měli takový tepláky opásaný šňůrou a ohřívali si tam něco na vohinku a říká, tady by všichni úplně šíleli a, a oni byli to sama alegrace a samý úsměv. My jsme rozmazlení. No. Já si myslím, že, že prostě v tom životě se to nakalibruje. A celý to lidstvo to má nastavený zhruba stejně, až do chvíli, než se stane nějaká katastrofa. Jako kdyby to tady zaplavili nějaký povodně, tak, jdem do, tak, tak, tak jsou z nás desperáti. Nebo naopak se může stát něco super, což je méně pravděpodobný. Ale dokud to, dokud to je kontinuální vývoj, tak my jsme na něj naadaptovaní a každý, každá ta kultura, každý ten jediný je na, naadaptovaný na tu kulturu, do které jí vrost a tam ji považuje... Neštěstí není to, co se mi děje. Neštěstí je vidět, že se soused má líp. Že jo? Tady ty lidi pořád se srovnávají s tím Německem, jaký tam jsou platy a tak. Místo by byli šťastný, že mají mnohem větší platy než v Moldávii. To nikoho nenapadne se srovnávat s Moldávií. Říkáme dáme kopita nahoru, teda ta, si žijem. Furt jak ty Němci. Že jo? No. Mě to připomíná kolegyni, který se její nadřízený zeptal, jestli je spokojená, před Vánocem a dostala odměnu, že je spokojená se svou odměnou a ona říká, no to mi nejdřív musíte říct, kolik militý ostatní. Tak to je o tom nakalibrování. Že? Tak. Já bych se chtěla zeptat, na počátku přednášky byl o tom neuroticismu, vysokým, průměrným, nízkým. Jestli je to víc založení genetický nebo ovlivnitelný výchovou? Nebo obojí? Ano. Já jsem na to trošku odpovídal, ale je to otázka, která zaprvé není úplně dořešena, ale z velké části je to daný geneticky, ta dispozice. Ale nejenom ve smyslu genu, jaké máte, ale i ve smyslu jejich exprese, kterou ovlivňuje ta zkušenost v útlým dětství. Jo, či nesmíte si to představit jenom jako hardware, ale jako hardware plus jeho nastavení. Je to jako, když si koupíte nový fotoaparát a teď vás chtějí, abyste nastavili, jestli budete fotit takhle nebo automatem a, vysoké vysoký rozlišení, nižší, víc snímků, míň, paměť. A ty to tam všechno nacvakáte a pak už to používáte. Tak takhle ty maminky, jak se chovají v útlým dětství k těm mláďatům, tak jim nastavějí tu odolnost při stejné genetické výbavě. Čili jednak je to daný tím, co zdědíte za povahu porodičích, přesto vlak nejede. Ale jednak je to nastavené tím útlým dětstvím, jak se s vámi zachází a tím se to doladí ten systém a nastaví se, nakalibruje se, jak jsme říkali, na celý život. Čili i ta míra neurocicismu se dodělává tou výchovou, že vy můžete mít vysoce úzkostnou matku, která je, všechno je problém a, a, a všechno je tragédie a zase skyslo v lednici a kdo to tady rozsypal tak. Takže e, vy, i při dobré genetické výbavě se z vás ten neurotik samozřejmě stane. Že? pod vlivem takové výchovy. Já někdy, když přivede maminka svého 30-letého syna do psychiatrické ambulance, tak ve chvíli, kdy tu maminku vidím, tak je mi jasný, že by byl hospitalizovaný taky mítý. Jo, geny už nevyměníte, ale ovlivníte jejich uplatnění a to někdy docela výrazně, ale ten základ, ten hardware, ten určuje pravděpodobnost, jakou to zase můžete korigovat. Jo, když prostě máte 160 cm a chcete hrát basketbal, tak to prostě nepůjde a můžete chodit na, psychoterapii, na psychoterapii, kam chcete. Ale když máte 190 a jste jenom trošku nemotorný, tak by se to možná dalo natrénovat. Tak asi taky je vztah mezi genama a chováním. No, Tady trošku používáme špatně ten termín neurotici, ale rozumíme si, jsou to ty s tou vysokou mírou neuroticismu. Dneska se říká to, co byly dřív neurozy, jsou dneska úzkostné poruchy, ale nechme to stranou. Právě v té době, kdy mají tu četbu nastavenou tak negativně, tak vlastně nemají zájem číst šťastně a úkolem psychoterapie je tohleto změnit, tohleto překódovat, naučit starého psa novým kouskům. To znamená jiné četbě. A to je někdy hrozně náročný a ne vždycky se to podaří. Čili máte pravdu, kdyby oni ten zájem měli, tak by to zkusili, ale prostě někdo si nepomůže. Když jsem kakabus, tak jsem kakabus a nikdo mi nebude říkat, že jsem šťastný. Dobrý den. Já bych se jenom ještě právě zeptala na doplnění eh, eh, ohledně těch lidí s tím s tou vysokou mírou neuro, neuroticismu. Jestli jakoby, když to třeba možná se to dá řešit třeba nějakýma práškama nebo tak, ale mě by zajímalo, když se chtějí vyhnout vlastně. Jak to tam mají potom, ve chvíli, kdy mají nějaká těžká trauma, hmm. takže se jim to opravdu hodně stoupne. Tak jestli je třeba řešení pro ně vyhýbat se vlastně tady těm situacím, a jestli třeba je pro ně často nějakým řešením žít v takovém jako sterilním životě, jestli jako vyhýbat se emocím, anebo jestli se to dá řešit třeba jinak. No, to říkáte moc hezky, a odpověď je docela jednoznačná. Není to řešení, protože když se tomu vyhýbáte, tak se s tím nenaučíte zacházet a při nejbližší katastrofě jste na tom daleko hůř, než kdybyste se tomu nevyhýbala. Daleko důležitější je se otužovat. A většina těch psychoterapeutických škol, včetně kognitivně behaviorální, je založena na otužování, říká se tomu expozice, desenzibilizace a co jste tady trénovaný, tak to víte. A to je, to je naopak snaha toho, kdo má v tomhle tom nějaký defekt, tak ho naučit, tak jako když se otužujete do studené vody nebo cvičíte, abyste si posílila fyzickou kondici, tak tady se cvičíte, abyste si zvýšila otužilost vůči negativním událostem, zvyšujete asertivitu, zvyšujete to. Když to, když se tomu vyhýbáte, což je přirozená reakce. Třeba postres, postresová traumatická porucha, když někdo prožije nějakou havárii nebo neštěstí, je spojena s vyhýbavým chováním. Jo, zažije autonehodu a pak odmítá vlíz do auta. Tak sice se tomu, jak tomu negativnímu um, projevu toho flashbacku vyhne, nebo se mu snaží vyhnout, ale tu situaci tím nezlepší, protože když pak musí do toho auta vlíst, tak je v panické hrůze. Zatímco, kdyby se pokusil nějakou terapii, tu svoji odolnost přece jenom navrátit zpátky, tak by ten problém řešil. Jo? Je to asi tak, jako raní kocovinu můžete vyléčit alkoholem samozřejmě, ale není to úplně to pravé řešení. Tak my vám, pane profesore, děkujeme za trpělost při odpovídání dotazů, protože to je skautská akce, tak se chceme zeptat na ještě jeden skautský dotaz. Já bych se chtěl zeptat, jezdíme s dětma na tábory, jezdí už poměrně malí a když je teda vezmeme pod ten stan a zažijou tam nějaký menší trauma, že jim naprší do spacáku a nejsou vždycky v komfortu, tak vlastně jim vylepšujeme tu odolnost a je to správně takhle? Pokud to není součást šikany, tak jim zvyšujete odolnost. A pokud si neuseknou prst se kirkou, což už je začárou, a znám tři případy ze skautských táborů, tak to už pak za otužování nelze považovat. My ještě jednou děkujeme.